Přestože se narodil ve Francii, jeho rod sahá hluboko do české historie. Známé jméno, modrá krev, noblesní člověk, pevné životní hodnoty a hlavně chuť spojovat lidi i myšlenky. Pán ze Žďárského zámku přichází. Já jsem vlastně typický Evropan, to znamená, že jsem uprchlík, nebo syn uprchlíků, rodiče česká, gruzínská, narodil jsem se ve Francii, teď žiju v Čechách, kde jsme se vrátili po sametové revoluci. A po 16 let v investičním bankovnictví, 12 let v strategické poradenství, vlastně teď na plný úvazek se věnuju hospodaření, oživení, rekonstrukce naše takzvané panství, které je ve Žďáře nad Sázavou. Je to určitě velká námaha, velké starosti, ale je taky velká radost, protože konec konců je to jedinečná šance dělat smysluplné věci. Jak se říká, rakev nemá kapsy. A pracuje člověk s přírodní a kulturní památky a je otevře v veřejnosti, tak má tu šanci, že něco nechá za sebou, který je, si myslíme, doufáme, s manželkou smysluplné. To místo, o které se staráme, je Žďár nad Sázavou, kde vlastně původně byl klášter a zámek, který se dostal do mé rodiny po začátku 19. století. A je to velmi silné místo, které prostě přežila mnoha událostí od husitů po devastace za totalitu. Přitom prostě ten duch místní je tak silný, že pořád podporuje vlastně tvořivost. A to slovo je velmi důležité. A k tomu máme vlastně dvě mota, jestli můžu to takhle pojmenovat. První motto je naše minulost, pramen budoucnosti. Je to památek UNESCO, částečně národní památka, kulturní, rezervace přírodní. Tohleto všechno, tyhle památky mají hodnotu, pokud mají smysl. A mají smysl, pokud podpoří dnešní tvořivost. A druhý motto vlastně je, že společnost, která tvoří, žije. Jinak řečeno, společnost netvoří, nežije. A je to pro náš národ teď vysoce důležité. My jsme národ inženýrů úspěšných, ale musíme investovat do svoje tvořivosti, abychom nejenom dali dohromady věci, které někdo jiného nakreslil někde jinde, ale abychom prostě měli svoji přidanou hodnotu. Historicky na to určitě máme a můžeme to podpořit dál. A třeba mě hodně zlobí, když slyším, že ve škole se říká, seš normální. No určitě nejsme normální, naštěstí. Musíme prostě risknout tu tvořivost. Jak to funguje s těmi památky? První pilíř, který jsme tam otevřeli teď, je to rok, je takzvaný Muzeum nové generace. To je taková zážitková expozice, velmi interaktivní, živá, která vám přes všechny smysly dá příběh toho místa a jeho smysl pro dnešek. My třeba nevíme, že náš vztah k emocí, k vertikalitě, k světu, k pohybu a tak dále bylo zakodováno za barokem. My si myslíme, že baroko, doba temná, to je pitomost. Baroko byla jeden z vrchol českého národa a my pořád z toho čerpáme. To je vlastně první muzeum, který má cíl vás vyhnat z muzeem, abyste byli po návštěvě toho interaktivní zážitkové expozici, jste byli vybaven těch klíčí do zámku, abyste pochopili, co je na místě a proč a jaký smysl to má pro vás dneska. A funguje to tak, že se setkáte s tvořivými lidmi, kteří za 13. století nebo za barokem vlastně něco vymyslelo a oni vám to vypráví a tím pádem pochopíte, prožijete, proč je to pro vás zajímavý dnešek, jako normální dnešní člověk. Druhý pilíř po Muzeum nové generace a prohlídky do zámku jsou rezidence umělců, festivaly, současné umění a tak dále.
Proč? Protože vlastně celý příběh toho místa je podpora tvořivosti na základě toho, že se najdete sám sebe a otevřete se ostatním. A to pořád funguje. A třeba ty umělci, kteří k nám, je jich 10-20 ročně, kteří nám jdou na rezidenci, mají jediný 2 úkoly. První úkol je najít sám sebe, nabírat energie na tu tvořivost. A druhý úkol po ukončení rezidenci být ochotní se spojit, se sejít s místními lidmi, kteří mají zájem. A třeba něco okázat nebo vyprávět, jak tvoří, proč to dělají, jaký složitosti mají s tím a tak dále. A přes tu diskuzi vlastně umožnit těm lidem, kteří se na místě na tohleto podívají, taky si uvědomit, že taky jsme tvořiví nebo máme možnost. Taky máme právo být tvořivý. Takže to tež, co ve 13. století za barokem platí dneska. A tím pádem si myslíme, že to má smysl pro dnešní a budoucí generaci a každopádně je to velká radost. Takže takhle.